čo za poslal. No, vy moje mami ďabice, ja kvôli Nemurej na kasáru mu volá a to tak proste, tam je to super. Ty se dívá ráno na ruťáka! No to ukopalo, ne? Prej. Kluční byli vždycky vypotlený. To se říkalo, ale vždycky bylo a pravdě. Je! Já nevidím. Ale když se to rozkytávalo, takhle dostal Ačko ráno. Dobrý večer, pan výrobní. Ty do Ačka, ale. Kluky z 08 na vás. Ty kreter. Každý do Londýna, to blbé. Poslouchej mi. Já jsem pojížděl s těma nějakýma likery. Napsej, nejde! A čau. Fuj! Ne, oni tam jsem vzal včera na motorku, ty vole, dostala dva. No, to říkám ne, včera. Ale pojď, pojď, pojď! Ale tak jsou pět metrů! To je sama, vole!
prase, že jo? Ne, mámo. Zomeň si má kusku! Půjde u kořalce! Největší šok. Já viděl půlku ty vole, takže. No, no a tu druhou půlku je to samozřejmě. Interstellar. To nemá jako nikdo sáčka. Hej! Nevystřelí. Go! Hej!